Tira uma minha fita. Sim. Não. Não abri você. Eu tô bela, vai lá. Je jednička v tomhle směru dobrá, zítra to bude asi o něco horší, ne? Podle toho, co jsem viděl proti směru. Večer jsme tu. Dneska budu bombit. Jo? Čau, Jirko, já si ukážu svoje ideologické od paintballe. Paintballe? Jo, to si myslíš jenom ty. Už takhle se start. Tak všechny má roast to YouTube. Čau, Noviku, jak se vede? Pohodička, velmi příjemná cesta. Klidná? Jsme si to, klidná, nádhera. Srčím, jo? Vůbec není verdro. Klidná cesta. Úplně pohodě. Jel samozřejmě pod zákaz, jako, tak jak má, jasně, jasně, nepřekročil ano. Rychlost nebo nic, to je nádhera, nádhera. Paráda, paráda. Nazar Ševo! Čau, jak se máš, bro? Jaká byla cesta, boys? Hele, naprosto pohodičková. Akorát Vojta zaspal. Ajejejeje. No, Novík neuměl dělat DJ. Já jsem zaspal, ne, zaspal. Jsem to všechno se já sám. To není rozdíl. Tak naprostá pohodinda. Hele, jaká byla cesta? Dobrá, vezl mě fajly, akorát jakmile přistoupil Enigma, tak už to začalo samej Priest, Murloc, Warlock, toto, tamto a už jsem se v tom trošku ztratil, tak jsem si radši pustil hudbu a jsem rád, že se s nima nemusím bavit, to je, se nedá. Nejsi moc na kartičku, jo? Ne, to není moje parketa. Proč jsem sám na pokoji? Jseš s Divinem, ty vole? Jak to? 37, Jančíš. Ne. Jsem na pokoji s kým? Počkej. 37, Matěj Cíláš, to je ten? To je Straty, ne? Straty, jo, fakt? Dobrý. Tak jsi slepý, nebo blbej? Tyba, to je pedofíle, to nemůžu být s ním. To nejde! Hey boys, kamo, dejte mi fit check. Vypadáte oba tak fresh, tak jo, kámo, co máte na sobě? Entropiq tričko, 1200, aha. Nějaký krati asi Entropiq, asi 5, jasně. Boty za 3, jasně, jasně. Má ponožky. Já nevím, asi 4 kila, nice. Pak hodinky, to je asi nějaký 200 tisíc, jasně. No, to je všechno. Dobrá nálada, jo, nezaplacení. No, tak kamaráde, já mám Entropiq tričko. Jasně. Kaloty z tržnice, boty ty je toč, protože to není puma, takže to je pádem. A chain ještě? A hodinky? Chain od mámy, to byl k Vánocům. Spolupráce. Vole, to je partička. Hele, jdeme si dát ruský nebo finský kuželky. Finské kuželky. Paráda. Můžeš hrát. Jo, ty to točíš. No, musíš mi vysvětlit, jak se to hraje. Ježíš, tak to je náročný. 5 hours later. Já vlastně, můj strat je, jak nemůžu prohrát, je tak, že nebudu hrát. Alo. 200 IQ. Tak. Už tohle. Jsi už jako takhle vytrhuješ fidlátka. Kamaráde, naposledy jsem vám to hrál před rokem, ty vole, na kuspu někde. A týpek, hej, já mám odpad DJ, dáš ještě hodinu, a já, cože? A já měl tracky, ne, žádný. Já jsem pošel kámo tracky třeba stejí 5 let, víš co, a oni úplně, že co to hraje za ho***. Už je to tady. Je pravda, že na posledním koncertě jsem byl v pátek, jo? Ale to je legenda.
šatek pro nemocné. Už zase to! Je na tě nemocné! To je rovce, to by se to nelíbí, nebo to? No jako slyšet to každý den, 24/7, no jako nevím, no. Mozi, kde jsi to naučil, takovýhle tričky? Jo, čekáme na pokoje, teraz by se mali bychom se vlastně ubytovat o druhej. Ubytujeme se, dáme rychlou sprchu, o třetí bychom mali začát nějaké současné věci a na premýšlení, na fyzičku, všechno budeme běhat a na konci dňa si užijeme nějaké volničko, nějaký chill. 3, 4, 1, boom. Prej ne. Ne? Nefunguje. 3, 4, 4, 1. Kámo, kom to má MTV Cribs. Dostali jsme rumku brutálnu luxus všecko. Imáš a prídeš sem, nezrkalo. Aby si viděl, či si krásný. Aby si viděl, že tam jsou ty gains. Tu máš hneď krásnou kúpeľňu. Aby si umel svoje nádherné tělo napumpované potom si fyzických aktivit. A nejde nám světlo! Já ti jistě to dám. U toho sprcha, záchodík, toaletní ready. Nevím, či nám bude stačit jeden ty koronovíku. Po tom, co jsme dneska všechno zjedli. No a toto budeme spát, no. Akurát ty postele spojíme, aby jsme nemuseli tolko topeně používat, tak vlastně tělo se zahrajeme, tak to nehrozí. A Akademie hotely, 4 hvězdičky, dívat. No. A vidíme odtěl velkého, není vidno skoro nic sice, ale. Ale je to nejnáročnější fyzicky na začátek, ty vole. No. Což jsou žebříky určitě, že jo? Měli byste si jazyk hodně zlámat, takže dáme Ježiš, na jazyky. Ježiš, ne, já jsem slovenka. Já jsem docela v klidu. Tak super. Pomeň. Prosím. Jak se těšíte na první stanoviště? Co, bude sranda se. To záleží na báře, jak bude hodná, že jo? Já rozhodně. Stretol jsem se s Jožem, on byl sám, já s nožem. Stretol jsem se s Jožem, on byl sám, já s nožem. Stretol jsem se s Jožem. Já už si to nepamatuju. Na tohle mě je moc fedra, abych přemýšlel. Kameraman, řekl jsem se s Jožou, dal s Tomasou Božou, zase jméně Jožou. Super. Ty vole! Ne, prosi. Dělej, lehni si, vole. Ty vole! Ty si těšně vypadáš, ty vole! Co mám dělat? A teď se úplně napni. Napni se. Napni se. Napni se. Napni se. Napni se. Easy. Další, jdem, jdem, jdem. Normálně mě chyte. 3, 2, 1. Dobrý moc. Já bych to ale započítal. Bylo to velice odvážný. Jak jde zatím pevnost bojovat? Vyhráli jsme. Já myslím, že držíme standard. Co se vám nejvíc líbilo? My jsme to zatím moc neudělali, ale už všechno víme. To je houska. Houska? Jo, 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 jo. A ta vychlazená nepedlivá. Ta občerstvení jako je perfektní. Mě natáčí. Nemáte náhodou pěvat. No, oni běhají. Oni někam šli. A vy jste ty kostky dali? Jenom tak, když jsme jedli. Hele, podívejte se, jak si tady jedu. No, rychlí tam. No to... Si jich možná tak vysoko nevyhadli. Mám aspoň dvě vteřiny, ne? Tři. Tak počkej, tak vyjde ještě jeden teďko na ostrov. Ty vole, takhle, co to je za nahrávku? No ale posuň, jich tam dávaj. Tak na každý to posuň, kde byl problém? Ty nahrávky lítaly semka, já jsem tam skákal prostě, ale nic s tím nešlo dělat. A tamo tu už můžeme šlapat, tu červenou, jo? Ne, vybrala jsem. Takže ne. Tak jo, tak ještě dvě, pánové. Ještě jednu. Ještě jednu a jsme tam. Respektive takhle, můžu to uskočit na támhle, to můžu, že jo? To jo. A je to. Yes, baby! Jak se těšíte, boys? Už máte nějaký straty, nějaký taktiky? Ražby. Ražby? Kdo zar svoje? No, je. Ne asi, my kilíme svoje. To to byl, vole. Kdo je všechny zabít? Připravit hra! Já jsem to kapel, jako prvná!
Pozor, to se nemůže. Šefe! Šefe! To se nemůže, ne, že nás to zastavnu. Kluci, dáme červenému týmu trochu šanci opustit spawn. Vyběhně! Vyběhně! Let's go! Let's go! To byl, já jsem odcházel, kámo, mám to nahoře, až je třeba 300 mi poslali do prd. Takže akorát jdeme z paintballu, totálně jsem si to užil, dostal jsem teda jednu tečku do hlavy. Jo, zabolela. A nějak dobrý, perfektní, jdem dál. Ale samozřejmě, klasicky, konec hry, všichni odchází a najednou se zjedou, bum bum bum, dostal jsem takhle 3 tečky. Od tady toho... Za ně bylo ZTEC, za ně furt zkouší, do kancelek. Nejlepší. Můžete běžet dva naraz. Máte dvě lžíce, můžou běhat vždycky dva naraz. Připravit, pozor, běh! Pojď, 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 pojď! Ty se vyspal, Vládíku. Totálně ho... Pak přišel Matěj Cihlář, který mě budil. Nemám rád děti. Nechci mít jiný děti. Jak jsme se vyspali? Velice krásně. Jak do růžova, jak miminko. Je mi nádherně. Ráno jsem rozhodně nekulhal. Je to bomba. Ještě něco? Klapka nebyla. Akce. Hotel Akademie věd počtvrté. A díky moc, že jste se dívali na náš společný Teambuilding. Followujte Entropiq na sociálních sítích. A vidíme se zase příště.